Domine Patris et Filii et Spiritus Sancti. This man in generis contra tu equa defensit es atri tutti generis humani te spectam servum tuam desaim. Vzpomínáš si na tu malou tlustou děvku? Zabila se. Pozdravuji tě. Na zdar. Jménem Ježíše Krista vyslov jméno. Jménem Ježíše Krista vyslov jméno. S moci Ježíše Krista ti přikazuju, řekni své jméno. S moci Ježíše Krista ti přikazuju, řekni své jméno i hned. Řekni pravdu ve jménu Ježíše Krista. Řekni pravdu ve jménu Ježíše Krista. Jsme silní v Bohu a síla jeho moci. Měj se před Bohem jméno! Řekni své jméno! Jsme silní v Pánu a síle jeho moci! Řekni své jméno! S mocí Ježíše Krista ti přikazuji! Drži! Pomoz mi! Pomoz! Zdráva s Maria, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná si mezi ženami a požehnaný plod čtvrtí tvého Ježíši. Amen. Amen. Tvýho svatýho ducha ser! Jméno Boží nadarmo! Ten, kdo ve skrýši nejvyššího přebývá ve stínu všemohoucího odpočinutí bude. Hospodine, ty jsi můj hrad a útočiště mé. On zajisté osvobodí se z osídlí lovce a od zhoubného moru. Nemusíš se obávat stínu noci, ani šíří hledajících ve dne, ani moru, jenž se plíží temnotami. Nákaz je šíří z hůru. Po tvém boku padlo tisíc, byť i 10 000 tobě po pravici, tebe nestihne nic takového. Na rukou tě budou nosit, aby si spokánal nohu nebo léno. Ve jménu Boží Syna i Ducha Svatého, amen. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, amen. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, amen. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, amen. Vyjdi z ní ven, démone! Dej to pryč, my se ho až sežer! Si na nebesích posvěcej jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dejš nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení a zbav nás od všeho zlého, neboť tvé je království i moc i sláva. Amen. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Svatá Maria, Matko, ona se dusí, Otče. Pomoz mi, ven. Odejdi, nečistý duchu temnoty a strachu. Prokletá legie, satane, Lucifer, ven. Odejdi. Vítáme tě ve jménu svaté Panny Marie, Matky Ježíše Krista, Syna Boha živého, protože v něm žijeme, který žije nás a kraluje na výsostech. Legie, vykazujeme vás do nicoty a temnoty, odkud se přišli. Ten démone, ten Lucifere, ten satane, teď hned odejdi ve jménu svatého ducha.